potřebujeme duchovno, ovšem ne všichni potřebujeme náboženství. Ale duchovno potřebujeme všichni. Bez duchovna vlastně nejsme lidi v tom smyslu, že nejsme potomci Adama, nejsme potomci Manu, který je vlastně potomek té nejvyšší reality. Jak víte, Manu pochází z Brahmy, Adam tež pochází od Boha. Ať je to Bůh, či je to Brahma, sídlí v našich srdcích. Naše tělo patří opicím, ale naše vědomí patří vyšší realitě. A tou vyšší realitu bychom měli poznat. To je úkol lidství. Teď někdo to pozná tak, druhý to pozná jinak, ale jestliže to poznáme z hlediska buddhistické perspektivy, co se stane? Zbavíme se toho, čemu se říká kléša. A kléša znamená vlastně to, co nás souží. My překládáme kléša jako vášeň, jako zašpinění vědomí, ale vlastně doslova to znamená to, co nás souží. Jelikož máme soužení, potřebujeme dharmu, potřebujeme učení. Jestliže nemáme žádné soužení, nepotřebujeme dharmu, nepotřebujeme učení. A jelikož část nás pochází z opic, no, vlastně se soužíme všichni, protože sedíme na dvou židlích. Sedíme na židli vyšší reality a sedíme na opičí židli. Sedět na opičí židli je toužení, je soužení. Soužení je toužení. Takže a tím, že toužíme po něčem, co nás přesahuje, vlastně se učíme duchovno. Protože duchovno je věda o tom, co nás přesahuje, co přesahuje naše soužení. Teď účel buddhistického učení je vlastně jeden. Jiný účel buddhistického učení nemá. A ten účel je vysvobození se od toužení. Vysvobození od soužení. Jestliže se vysvobodíme od soužení, vysvobodili jsme se od vlastně naší opičí části bytosti, opičí části lidství. No a pak nacházíme vlastně pokoj v sobě a na to vlastně potřebujeme to učení, aby jsme našli pokoj v sobě. Jinde pokoj najít nemůžeme. Teď má přednáška má být o jednotě, tedy já nejprve zopakuju hlavní podstaty učení, které jsou společné ve všech tradicích. Všichni se učíme budovou učení, aby jsme se dostali na druhou stranu. A co je druhá strana? To je, jak už jsme řekli, to je stav bez soužení. No a teď mě přichází na mysl komentář Nagarjuny na velkou sutru transcendentální moudrosti. Nagarjuna právě tvrdí, že všichni, kdo studují dharmu, vlastně studují dharmu za jedním cílem. Jiný cíl neexistuje. A to je se dostat na druhou stranu. Z této strany soužení, které prožíváme v každém životě, a na stranu, kde to
soužení právě není. No, aby jsme se dostali na druhou stranu, musíme vlastně přeplavat tento svět. Jak můžeme přeplavat tento svět? To není možné přeplavat tento svět. Přeplavat tento svět znamená nedržet se toho, z čeho tento svět se skládá. A soužení právě se skládá z našeho chtíče, z naší zloby a z naší nevědomosti. To je naše soužení. Jestliže přeplaveme na druhou řeku, aby se dostaneme do stavu bez toužení, bez soužení, no pak se zbavujeme těchto 3 základů soužení, našeho chtíče, naší zloby, naší nevědomosti. Ta vede ke všemu soužení. Dle buddhistického učení tím, že soužíme, vlastně projevujeme naši neznalost skutečnosti. Protože skutečnost není soužení. Ale my se soužíme, protože neznáme skutečnost. Poznáváme skutečnost právě tím, že se učíme Buddhovo učení. Jestliže jsme buddhisti, pro nás Buddhovo učení je skutečnost. Studovat Buddhovo učení znamená pro buddhistu studovat skutečnost. Právě proto je důležité si Buddhovo učení osvojit, aby jsme, když poznáme skutečnost, můžeme správně praktikovat. Jestliže nepoznáme skutečnost, je těžké správně praktikovat, protože naše nevědomost nás povede buď k pýše, máme pýchu našeho vlastního já, anebo k nesprávným názorům, které též pochází z ničeho jiného, než právě z chtíče. Jelikož máme chtíč, máme nesprávné názory. Jelikož máme nesprávné názory, máme nevědomost. Jelikož máme nevědomost, máme pýchu na to, co vlastně vlastníme. A to, co vlastníme, to je naše tělo a naše mysl. Nic jiného nevlastníme a nic jiného nemožno poznat. Dle buddhistického učení vše, co je možné poznat, je právě založeno na poznání našeho těla a našeho vědomí. A ani v těle, ani ve vědomí žádnou pýchu, žádné jáství nemůžeme poznat. Je to tak? Teď, jak se dostaneme na druhou stranu? Tím, že se naučíme plavat. Naučit se plavat znamená naučit se koncentraci a naučit se moudrosti. To je plavání. Jestliže se chceme dostat na druhou stranu, musíme se naučit koncentraci, musíme se naučit moudrost, aby jsme přeplavali z této strany strastí, z této strany nepochopení na druhou stranu, která je bez soužení, bez strastí, z pochopení. Jestliže máme pochopení, strasti se stávají čím dál tím méně skutečné. Jestliže nemáme pochopení, strasti se stávají čím dál tím skutečnější. A tady je ten rozdíl mezi správným studiem dharmy a nesprávným studiem dharmy. Tím, že nesprávně studujeme dharmu, získáváme vlastně pýchu o tom, co představuje naše tělo a naše mysl, pýchu na naše jáství
tím, že studujeme správně dharmu, zbavujeme se této pýchy a vlastně tím pádem získáváme koncentraci a moudrost. Podle komentáře Nagarjuny všichni, kdo studují dharmu, všichni, kdo studují Buddhovo poselství, mají jediný cíl. Jiný cíl v dharmě neexistuje. A to je zbavit se kléša. Zbavit se utrpení. Nebo kléša, čili strast, je právě utrpení. Soužení je právě utrpení. Teď dle slov Nagarjuny, ti, co plavou na druhou stranu, musí skočit do řeky světa. To je základ buddhistického učení, aby jsme poznali druhou stranu bez strasti. Musíme poznat svět. Jestliže nepoznáme svět, naše představa o tom, co je svět bez strasti, bude zkreslena. Jestliže správně poznáme svět, správně poznáme to, co rámec světa, rámec strasti přesahuje. To je specifika buddhistického učení. Čili, aby jsme poznali to, co nás přesahuje, musíme poznat to, co jsme. Jestliže nepoznáme to, co jsme, nemůžeme poznat to, co náš rámec těla a vědomí vázané na tělo přesahuje. Teď studovat dharmu Nagarjuna vlastně líčí jako skok do vody. Některý z nás skáčou do vody jako zajíci. To, co je na dně, je vůbec nezajímá. A pádlujou těma krátkýma zajíčíma nohama, až se nakonec dostanou na druhou stranu. Některý z nás skáčou do vody jako kůň, vstoupí do vody jako kůň a jdou. Když dojdou do prostředka řeky, tam už jejich nohy nestačí, tam už nikam nemůžou šlápnout, tak zase pádlujou, no až znova se můžou dotknout dna, no a pak z řeky můžou vystoupit. No a teď jsou bytosti jako slon, který vstoupí do řeky světa, do řeky jáství. No a jdou a vlastně dotknou se všech míst mezi tímto břehem a tím druhým břehem bez strasti. No a my studujeme buddhismus podobným způsobem. Některý z nás to dno nezajímá, jenom se chtějí dostat na tu druhou stranu co nejrychleji. Právě proto to, co se děje ve světě, to, co světem probíhá, to pouštějí za hlavu, no a skáčou přímo do prostoru bez strasti, čili prostor odloučení se od světa. Někteří z nás ovšem jdou, kam můžou dojít, no ale poznat střed je neskutečně
těžké. No a taky začnou pádlovat, no až nakonec se tam též dostanou. No a někteří z nás chtějí poznat každý krok, no a dostanou se též na druhý břeh tím, že poznají vlastně svět ve všech svých aspektech. Tedy studujeme buddhismus dle naší motivace. To, co nás dělí v studiu buddhismu, nejsou sekty, ale je naše motivace. To neznamená, že když někdo nosí indický šat, že je malý vůz, že někdo nosí čínský nebo tibetský oděv, že je velký vůz. To, jak se snažíme překročit řeku strasti, řeku utrpení, závisí na naší motivaci. Čili my se učíme buddhismu podle naší motivace. Podle naší motivace též získáváme vlastně ovoce naší cesty. Teď se nacházíme v tibetském centru. Samozřejmě motivace tibetského učení je založená na cestě bodhisattvů. Bodhisattva znamená ta bytost, která vlastně zná bodhi. My máme motivaci bodhisattvu, ale neznáme bodhi. Neznáme vlastně realitu bodhi, ale věříme v tuto realitu. Čili motivace těch, kteří studují čínský buddhismus, tibetský buddhismus, je spíše založená na víře v to bodhi, které prosakuje všechny aspekty našeho bytí a bytí všech bytostí zároveň. No a pak máme, jestliže motivace se týká jenom nás, no tak studujeme jen za jedním účelem dostat se na druhou stranu, bez poznání všech aspektů vlastně naší strasti, která je nerozlučná od strastí všech bytostí. To je cesta bodhisattva. Ale studovat cestu bodhisattva je těžké. A aby jsme poznali cestu bodhisattva, musíme poznat praxi páramí, praxi dokonalosti. Praxe páramí je těžká. Teď jsem začal s Nagarjunem zase stejně. V stejném komentáři máte krásný příběh o moudrém Šáriputrovi. Moudrý Šáriputra měl též sliby bodhisattvů. My studujeme učení bodhisattvů, to znamená, je založeno na slibech. Základní slib Jomsen Upinče jen to, já osvobodím ne sebe, ale všechny bytosti, Fanautin, Švětuan, já osvobodím se a bytosti od všech strastí, nejenom sebe, ale všechny bytosti osvobodím od všech strastí. Fámen Mulian Šien Šie, já se naučím všechny dármy, které bytostem prospívají, a Fotao Shen Šien Šen, dosáhnu toho nejvyššího budovství. Nejvyšší budovství znamená stav vševědoucnosti ve všech aspektech. Teď všichni studujeme buddhismus, aby jsme se stali Buddhy. A máme 3 druhy Buddhů.
Budhové žáci, Budhové sami pro sebe, Pratyeka Buddha a Anuttara Samyak Sambodhi, nejvyšší Buddha, to je Buddha, který poznal, jako slon, o kterém jsme se zmínili, poznal cestu ve všech aspektech. Na všecko si šáhnul vlastním kopytem. To je cesta budovství. A aby toho dosáhl, získal všechny dokonalosti. Čili my můžeme přesáhnout rámec strasti, já, strasti světa, tím, že si přisvojíme jisté dokonalosti, ale Buddha, perfektní Buddha, si osvojí všechny dokonalosti. Právě proto nepatří světu, ale patří dharmě. Buddha, ten nejvyšší Buddha, nepatří světu, patří dharmě, protože si osvojil tělo dharmy. Stejný princip už máme v základním buddhismu, jo dhammam. Jo buddham pasati, so dhammam pasati, jo dhammam pasati, so buddham pasati. Ten, kdo vidí dharmu, vidí Buddhu, ten, kdo vidí Buddhu, vidí dharmu. Čili my, jestliže studujeme buddhismus v pojetí bodhisattva, my vidíme Buddhu jakožto tělo dharmy. To je skutečný Buddha. A to tělo dharmy prosakuje vším. Vlastně vše, co my bytosti můžeme zakusit a vše, co vlastně je naše zkušenost ve světě, není nic jiného než dharma. Ale my si toho nejsme vědomí. Aby jsme si toho byli vědomí, právě učíme se dharmu. Učíme se dharmu, poznáváme, že vše v našem životě, vše v naší zkušenosti je dharma. Jestliže to poznáme, měníme se. Jestliže to nepoznáme, snažíme se měnit, ale nedaří se nám to. My se snažíme měnit, ale nedaří se nám to, protože nevidíme jasně, že vše, co zažíváme, je vlastně dharma. Proto společné všem buddhistům je, že ať Buddha učí dharmu, či neučí dharmu, ta dharmata, ta natura nebo přirozenost dharmy prosakuje vším. Teď my zakoušíme různé elementy naší zkušenosti, každý má jiné elementy, které ho tvoří, ale všechny tyto elementy vlastně nejsou rozličné od dharmata, od stavu věcí, tak jako opravdu jsou. Čili studovat buddhismu je studovat stav věcí, tak jako opravdu jsou. Jestliže přijmeme stav věcí tak, jak opravdu jsou, pak ty dharmy, které zažíváme, ty naše zkušenosti, začínají dávat smysl v rámci něčeho, co nás přesahuje. Jestliže správně studujeme buddhismus, pak si toho začínáme být vědomí, že to, co nás tvoří, vlastně nás tež přesahuje. A v tom je právě ta krása, že začínáme vidět vlastně to, co nás přesahuje, v tom, v čem žijeme. Tady nacházíme slast v učení. Tady nacházíme radost z učení. Že právě to, co žijeme, není od té nejvyšší reality, od té dharmata, od toho stavu věcí, tak jak jsou, není odlišné.
A jestliže dosáhneme tohoto stavu, vlastně získáváme přímou intuici toho, co jsme. A Buddha učil, to, co jsme, vlastně je to, co nejsme. A to je též specifika buddhismu. To, co jsme, je též to, co nejsme. Protože my sedíme, jak už jsme začali, my sedíme na dvou židlích. Na jedné straně jsme opice, to též nejsme. Na druhé straně máme Boží nebo dharmata, podstatu. No to taky nejsme. Čili co vlastně jsme? A zde je tady ta otázka, která vyvstane v našich myslích, v našich srdcích, jestliže se učíme buddhismu správně. Jestliže se učíme buddhismu správně, pak tato otázka vyvstane. Jestliže tato otázka vyvstane, znamená to, že se učíme buddhismu správně. Že vlastně to, co zažíváme, není tak skutečné. Jestliže poznáme dharmata, jestliže poznáme stav věcí, tak jaký je, vlastně to, co zažíváme, přestává být tak skutečný. To neznamená, že to je neskutečné. My v tom stále žijeme. Ale je to něco, co nestojí za to chytat. No a zde, ať už se učíme buddhismus jakýmkoliv způsobem, zde přichází ta přímá intuice našeho stavu skutečně tak, jak je. My jsme částí toho, co nás přesahuje, ale přesto žijeme s tím, co nás tvoří. A to, co nás tvoří, dle buddhistického učení, to je vlastně naše karma. Ale karma je též neoddělitelná od dharmata, neoddělitelná od stavu věcí, tak jak je. A karma vychází z čeho? Karma vychází z ulpívání, z pýchy právě na to, co tvoří naše opičí část bytosti, naše tělo a naše vědomí vázané na tělo. Jestliže si to uvědomíme, pak samozřejmě žijeme v tomto vědomí, žijeme v tomto vědě, ale v tomto těle, ale stává se méně reálný. Jestliže se stává méně reálný, získáváme v srdci prostor, dá se to říct, prostor svobody, který dává dharma, který dává učení. A tento prostor svobody pak, když se naplní, stáváme se Buddhy. Žijeme v tomto těle, žijeme v této mysli, vázané na tělo, ale jsme neoddělitelní od toho, co tuto mysl vázanou na tělo přesahuje. Právě proto vlastně ta karma, která nás tvoří, přestává být reálná. To je hluboké učení buddhismu. To neznamená, že ta karma nás netvoří. Ona nás stále bude tvořit. Ať už se staneme Buddhy, ať už se nestaneme Buddhy, stále nás bude karma tvořit, ale přestane být tak reálná. No a jestliže karma přestane být reálná, co se stane? Naše koncepty přestanou být tak reálné. Protože my nejsme vázané na skutečnost, jestliže se učíme buddhismus. My jsme vázaní na naše koncepty.
Díky ulpívání na našich konceptech my tvoříme karmu. A díky tomu, že tvoříme karmu, my vlastně jsme vážaní na naše já a na svět, který naše já chápe. A to je společné všem buddhistickým tradicím. Ať už se učíme Theravādu, ať už se učíme čínské tradice, Zen, ať už se učíme tibetské tradice. Teď úkolem všech tradic je, aby jsme získali ten prostor čistoty, který je v nás. Je to tak? Vidíme to stejně? Jestliže vidíme ten prostor čistoty, který je v nás, získáváme intuici dharmata, intuici stavu věcí tak, jak opravdu jsou. Ten stav věcí tak, jak opravdu jsou, přesahuje věci samotné. To je buddhismus. Jestliže si nejsme toho vědomí, že stav věcí tak, jak opravdu jsou, přesahuje věci samotné tak, jak je naše já, naše tělo a mysl vázané na tělo chápe, získáváme ten prostor svobody, který dharma by měla těm, který dharmu studují, dávat. No a tím pádem, že získáváme ten trochu z toho prostoru čistoty, který je v nás, tím pádem se trochu měníme. My se měníme po troškách. Teď já vlastně jsem jakožto student Zenu. My v Zenu my se učíme vlastně, že to budovství je nám. Je naše přirozenost. My vlastně tím, že jsme se odloučili od naší přirozenosti, jsme se odloučili od svého skutečného já. Naše skutečné já je budovství. Aspoň tak se učíme. Ale to je pouze metoda. Jestliže to ne... Všechno, co vlastně se učíme v dharmě, všechno, co se učíme v tibetské tradici, v čínské tradici, v theravádové tradici, jsou pouze a jen metody dharmy. A metody dharmy jsou založené na slovech. Ale realita, jak tady můžete si přečíst v 6. kapitole té knížky, kterou jsem přeložil, Rozvázání uzlů. Realita přesahuje rámec slov. A my nejsme vázaní na realitu, my jsme vázaní na slova, my jsme vázaní na naše koncepty. To je to, co nás váže na naši karmu. To není realita, co nás váže na naši karmu. To jsou naše koncepty o realitě, které nás vážou na naši karmu. Jestliže to chápeme, získáváme odstup. Jestliže máme odstup, zdravý odstup, stáváme se optimisty. Jestliže nemáme zdravý odstup, nemůžeme se stát skutečně optimisty, protože vlastně podstata tohoto světa je, aby se lidé soužili. Proč? Protože my se soužíme, že máme já, a jelikož máme já, ulpíváme na našem těle a ulpíváme na našem vědomí, které je na tělo vázané. Tomu se nedá vyhnout. Učíme se buddhismu, mělo by nám to být jasné. Nedá se tomu vyhnout. Ale tento komplex přestáváme brát tak vážně, protože se učíme dharmu. A tím, že se učíme dharmu, získáváme intuici o tom, co nás přesahuje. A získáváme intuici o tom, že to, co nás přesahuje,
vlastně v tom žijeme. Ale nejsme si toho vědomí. Ale my si to chceme být vědomí, proto se učíme, proto praktikujeme a tím se vlastně učíme plavat. No teď mnozí z nás se chtějí učit plavat tak, aby jsme se dostali na druhou stranu jako velký slon, ale to není lehké. Znova, teď jsem začal o tom příběhu s moudrým Sariputou. Moudrý Sariputa měl též sliby bodhisattvy, proto praktikoval nejenom poslední život, ale mnoho životů praktikoval s Buddhou společně. A jelikož praktikoval dokonalosti, první důležitá dokonalost dávání, tak chtěl dát všechno, protože Buddha dosáhl probuzení právě tím, že dosáhl všechno. Bodhicharya Avatara tvrdí, že parityaga, dání všeho, je právě buddhovství. Jelikož my nejsme schopni dát všechno, právě proto nejsme plně osvícení Buddhové. Dát všechno je těžké, ale my se učíme kapku po kapce. Teď moudrý Šariputra taky chtěl dát všechno. A praktikoval společně se Sakyamunim, který dosáhl stavu budovství tím, že dal všechno. No a jak už je v indické tradici tím, že se snažil, tím vlastně křeslo Indry, Šakya se stalo teplé, tak jestliže se nesnažíme, tak nebudeme mít pokušení. Jestliže se snažíme, pak to pokušení přijde. Jestliže uspějeme v praxi, pak právě ty pokušení, ty obzory pokušení, ty formy pokušení se stávají našimi protektory. Ty nás budou opatrovat. Ale na to musíme silně praktikovat. Jestliže tu silnou praxi nemáme, tak ty naše překážky nebudou pro nás vlastně podporou v praxi. Přečtěte si, jelikož studujeme tibetskou tradici, biografii Milarepa, básně Milarepa. Milarepa čím víc kléša, čím víc strasti se objevilo v jeho srdci, tím radostnější byl. To má najdete v básních Milarepa. Čím víc strasti, čím víc starosti, tím větší radost z dármy. Jak je to možné? Protože praktikoval ne jako my, ale praktikoval jako někdo, komu jde o všechno. No a Šariputra též praktikoval jako někdo, kterému jde o všechno. Tak když ho přišel pokoušet Bůh v podobě Máry, tedy božstvo v podobě Máry, ne Bůh, no tak protože božstvo právě přichází v podobě těch překážek. Tak přišel v podobě starého brahmana a chtěl na něm, pojď sem, dej mi tvý oko. Ty chceš být Buddhou, tak bys měl všechno dát, dej mi svý oko. Tak Sariputra si vyrob pravý oko a dal ho tomu starému brahmanovi, který přišel žebrat. Ten se na něj podíval, plivnul na ně. Já jsem nechtěl to pravý oko, já jsem chtěl to levý, ty hlupáku.
Tak Sariputta, když viděl, jak my bytosti jsme neracionální tak se rozhodl, musím už co nejdřív se dostat na druhou stranu. My bytosti, my neznáme, co je to rozum. Máme to v hlavě všechno přivlácené. Ne v hlavě, ale vlastně v srdci, protože srdce vede hlavu. V naší civilizaci hlava vede srdce, ale ve skutečnosti, jestliže studujeme čínskou tradici, indickou tradici, je to srdce, které vede hlavu. Ve Visuddhimagga máte mozek, první je v těch vyjmenování 32 částí těl, které nás tvoří. Na konci je mozek a za mozkem jsou výkaly. Z mozku vychází naše výkaly vlastně. Skutečný základ vědomí je tedy srdce. Srdce vede. Srdce vede mozek. Naše city vedou naše myšlení. Naše myšlení je ovládáno city, ovládáno počitky, ale my si to nejsme vědomí. Protože náš počitky klamou, klame naši vlastní mysl. Jelikož nás klame vlastní mysl, no tak děláme různé věci, které nám vlastně škodí, které jsou nepříznivé. Protože nás vlastní city klamou. Jelikož nás klamou naše city, klame nás i naše myšlení. Jelikož nás klame myšlení, klame nás všechno. Protože bez mysli, bez vědomí nic nemůže být. To je rozdíl mezi teravádovou tradicí a tradicí Mahajány, tradicí bodhisattvy, že vlastně vše to, co zažíváme, pochází z vědomí samotného. Nic kromě vědomí vlastně nemůžeme zažít. Naše tělo je též vlastně výsledek našeho vědomí. Bez vědomí žádné tělo. To, co cítíme, vlastně je naše minulá karma, která nás vytvořila. No a teď život je zkouška. Tak jako Sariputta neuspěl ve zkoušce bodhisattvů, my též vlastně neuspíváme. A jelikož neuspíváme, učíme se. Ale učíme se tím, že máme motivaci. Jestliže nemáme motivaci, my se neučíme. Právě proto v učení buddhismu ta motivace musí být první. Cokoliv děláme, by mělo mít motivaci. Ty motivaci my neobstojíme, ale tím, že neobstojíme, se učíme. A tím, že se učíme, osvojujeme si dokonalosti. A osvojujeme si dokonalosti buď jako zajíc, skočíme do vody, učíme se dokonalosti buď jako kůň, a nebo se snažíme učit dokonalosti tak jako slon, ale nakonec učení buddhismu je učení se dokonalosti. A to jsou ty dokonalosti, které nás povedou na druhý břeh. A základ těch dokonalostí je právě koncentrace a moudrost. Jestliže děláme věci, žijeme na základě
koncentrace a moudrosti, získáváme intuici o skutečné podstatě našeho bytí. Jestliže žijeme bez koncentrace a bez moudrosti, no pak tuto přímou intuici naší hlubší podstaty nezískáme. No a my se učíme buddhismu, aby jsme tuto něco z této intuice naší hlubší podstaty získali. A teď jsem mluvil hodinu, tak myslím, že to stačí, jelikož nemám žádný specifický téma, mluvil jsem všeobecně a mluvil jsem o tom, co vlastně nás buddhisty spojuje a čeho bychom si měli být vědomí, že nás to spojuje. Jelikož my žijeme ve světě, proto žijeme v různých žít ve světě znamená žít v různých společenstvích, v různých seskupeních. Je to tak? A teď, jestliže zatím u nás v této malé České republice to seskupení buddhistů je malé, no a v tom seskupení ještě máme seskupení, které se navzájem dělí, tak v tom případě je možnost toho, aby to učení Buddhy, které pro nás jako buddhisty vlastně je objektivita tohoto světa, mělo vliv na naši společnost, je ta nejmenší. Jediná možnost je, že ti, kteří chápou tyto společné kořeny buddhismu, které jsou založené na poznání sebe a poznání světa, jakožto jedinou cestu, jak se nemýlit o té nejvyšší realitě, která nás přesahuje. Toto je základ buddhistického učení, toto je jádro buddhistického učení, které je společné, vždy bylo společné a vždy bude společné všem buddhistickým tradicím. Na základě tohoto jádra my pak máme možnost vytvořit spolupráci těch různých seskupení buddhistických, no a jít hlouběji do té podstaty buddhistického učení, která je stejná, není rozdílná. Buddhistické učení, jak už jsem začal, má jenom jeden cíl, je dostat se na druhou stranu nad svět a já, strastí a nespokojenosti. Jiný cíl zde není. A teď to rozdělení na různé skupiny je na základě historického vývoje. Jestliže studujete buddhismu, bude vám jasné. Ze začátku Buddha učil též jen jedno. Teď jsem přiložil další knížku, Vystání víry v Mahajánu, Ashwagosha. Na začátku této knihy též, ačkoliv vlastně tato kniha je, dá se říci, ghee nebo smetana buddhistického učení, obzvláště v pojetí vývoje buddhismu na základě poznání dharmata, která se nachází v našem vědomí samotné. Poznání skutečnosti. Skutečnost můžeme poznat jedině ve vědomí samotné. Nikde jinde skutečnost nemůžeme poznat. To je buddhismus. A náš svět se vyvíjel též z našeho vědomí. A bude se vyvíjet, vyvíjel se dřív, vyvíjí se teď a vyvíjí se v budoucnosti
z našeho vědomí. Naše vědomí je mírou světa. Naše vědomí je mírou nás samotných. To je buddhismus. To je společné všem tradicím buddhismu. Tím, že získáváme zodpovědnost za své vědomí, učíme se dharmu. My jsme zodpovědní za své vědomí, naše vědomí nás vede, vždy vedlo a naše vědomí tedy vede svět, nic jiného. Tento svět nevede než vědomí. Vědomí bytosti. A vědomí bytosti je vlastně všude. Ať ho chcete chytit kdekoliv, rozprostírá se všude. Jestliže jsme si toho vědomí, získáváme jasnou představu o tom, co nás přesahuje. My jsme vědomí samotné a to vědomí samotné nás tež přesahuje. No a Ashwagosha právě říká, že na začátku vlastně nikdy Buddha učil pouze a jen jedno. Jak se dostat na druhý břeh. No a podle našich schopností učil to rozdílnými způsoby, ale učení je jenom jedno. Dostat se na druhý břeh. Nad naše omezení, které je dáno našimi strasti. Tak pro dnešek asi takto. Doufám, že jsem se příliš neoddálil od tématu, o kterém jsem měl mluvit. A teď můžeme dát prostor pro otázky a diskuzi. Já jsem sem nepřišel přednášet, já jsem se přišel spíš navázat kontakt. A tak necháme prostor pro otázky, no a pak pomalu se zase budu vracet na malou skálu Mostňahov. Tak jak to vidíme? Možná mohl byste prosím něco říct o té knížce, co je tady dostupná? Tak tato knížka je vlastně základ pro pochopení, jak bychom měli znát v učení bodhisattvů. Jsou vlastně učení bodhisattvů je založené na dvou filozofických směrech. Jeden se jmenuje Madhyamika, zakladatel tohoto směru, vlastně, a ne zakladatel, ale systematizátor tohoto směru byl Nagarjuna Aryadeva. Tež studujete Bodhicharyavatara, tež Shantideva a tak dále. A toto učení, jestliže se učíte tibetský buddhismus, tak toto učení je obzvláště zdůrazňováno v tibetském buddhismu. A pak je směr yogačára, což je vlastně učení pouhého vědomí, takže se to jmenuje Vigyapti Matrta, že vše pochází z vědomí, jakého vědomí, alaya vědomí. No a základ tohoto učení je právě ta sutra, kterou jsem přeložil. To se jmenuje Sandhi Nirmochana Sutra. Sandhi
má, jestli jsou tady sanskritisti, tak má mnoho významů. Sándhi znamená tež tajemství, sándhi znamená tež pouto, sándhi znamená vlastně uzel tež. Pouto, uzel, tajemství. No a nirmočana znamená, jestliže mluvíme o tajemství, no tak je to odhalení tajemství. Jestliže mluvíme o uzlech, pak je to rozvázání uzlů. V čínštině překládají Sándhi Nirmočana sutra jako Shenmi Tie Ting, což znamená odhalení hlubokého tajemství. Ale mně se daleko líbí víc, jelikož jsem vlastně formován Theravádovým učením ve Visuddhimagga jako cesta čistoty. Vlastně začíná tím, že vysvětluje, že Buddhovo učení není nic jiného než rozvazování uzlů. No a Xuanzang, asi jste slyšeli o nejznámějším čínském překladateli Xuanzang, který se učil v Indii, ten to překládá jako odhalení tajemství, ale Bodhiruči, další překladatel, to překládá též jakožto rozvázání uzlů. Tak já jsem to přeložil též jako rozvázání uzlů. Tato knížka má 8 kapitol. Kromě úvodu pak vysvětluje nejvyšší realitu, pak 3 úrovně reality, to je rozdíl mezi to právě dělá yogačáru, to máme ne 2 reality, relativní a absolutní, ale 3 reality. Realitu slov, která nás váže, realitu relativní, čili dá se říci vědeckou realitu, no a realitu v tom nejvyšším smyslu. A realitu v tom nejvyšším smyslu poznáváme, jestliže naši zkušenost zbavíme vázanosti na koncepty, na slova. To je yogačára. Jaký je rozdíl mezi námi a Buddhou? Buddha je ten, který já, loke, samutio, ty konvence, které jsou ve světě, používá, ale není na ně vázán. Používá je tak, aby pomohl druhým, ale není na ně vázán. My je používáme, ale jsme na ně vázáni. Proto nejsme do Buddhové. A v tom je ta svoboda, že používáme ty koncepty, na které jsme vázáni, tu řeč, na kterou jsme vázáni, ty slova, na které jsme vázáni, ty hlásky, na které jsme vázáni. Ale naše mysl v nich nachází svobodu. V našem případě ale v nich svobodu nenachází. Nachází v nich pomatení. A toto pomatení se projevuje jak? Tím, že se držíme ty reality, kterou prožíváme, tak, jako se klíště drží přibližně v naší kůži. Čili svobodu získáme tím, že se nestotožňujeme s těmi koncepty, které používáme. A používáme je k tomu, aby jsme pomohli druhým, ale sami získáváme v nich svobodu. Je jáče loke samutio na té upéty muni. Jakékoliv konvence na světě, muni, ten, který mlčí, ten moudrý muž, na ně není vázán. A na co my jsme vázáni, jsou koncepty. Naše koncepty
naše slova, které nám odhalují realitu. Aby jsme odhalili realitu, potřebujeme slova. Ale realita a slova není to samé. To je yogačára, to je vysvětleno v té knížce též. No a realita má 3 vlastnosti a ty 3 vlastnosti jsou vlastně 3 nevlastnosti. Čili ať už popíráme realitu, anebo ať se držíme reality, tak vlastně znamená to nic jiného, než že jsme na realitu vázáni. No a pak je praxe šamaty a vypasany, praxe koncentrace a moudrosti v rámci tohoto poznání. No a pak praxe dokonalostí a nakonec vlastně vysvětlení stavu budovství. No a toto vysvětlení je dáno na základě otázek bodhisattvů, praxe koncentrace a moudrosti jsou otázky Maitreji, praxe dokonalosti jsou otázky Avalokiteshváry, praxe vlastně nejvyššího budovství jsou otázky Manjushriho. No a předešlé kapitoly jsou též otázky realizovaných bodhisattvů, který vlastně realitu poznali, ale pro dobro nás, kteří ještě jsou od reality oddělení, se tážou tyto otázky. Tak to je asi tak v kostce ten obsah té knížky. No a já se obzvláště zabývám právě tou yogačárou, to učím a praktikuju. No a z hlediska možná praxe a filozofie je to asi aspoň pro mě nejzajímavější část buddhismu. Má to obšírné vysvětlení toho, jak vlastně naše vědomí pracuje a jak je vlastně to, co poznáváme, není nic jiného než vlastní odrazy našeho vědomí. Čili naše skutečnost není nic jiného, stejně tak jako odrazy v zrcadle, odrazy obrazů v našem vědomí. A ty obrazy v našem vědomí my právě přetváříme praxi. Dobrý?